Dobrý den, jmenuji se Jitka Žáčková a jsem dětská fotografka. Velmi mě baví neustále vymýšlení nových témat focení. Kouzelné je fotografování v přírodě, kde jsou děti přirozené a rozesmáté. Dobře vybraná lokalita dává základ těm nejkrásnějším fotografiím. Fotografie pro mé klienty zpracovávám do fotoknih Leaflet od společnosti Bontia. Je to jeden z nejkrásnějších produktů, který jsem kdy měla v ruce. Fotoknihy mají matné nebo lesklé vnější tvrdé desky a vnitřní strany jsou vyrobeny z klasických velkých fotografií, které jsou nalepeny na listech z extra tvrdého papíru. Tato fotokniha je ideálním řešením pro vaše fotografie plné těch nejkrásnějších zážitků.